ještě hluboce pohnut šel k hrobu. Byla to jeskyně, jejíž vstup byl uzavřen kamenem. Odejměte ten kámen. Ale uvaž, pane, ten zápach. Leží v hrobě už 4 dny. Neřekl jsem ti, že uvidíš Boží slávu, když budeš věřit? Tehdy odstranili kámen. Ježíš vzhlédl k nebi. Děkuji ti, Otči, že jsi mě vyslyšel. Jako vždy naplňuješ moje prosby. Ale říkám to kvůli lidem tady. Aby věřili, že jsi mě poslal. Po těchto slovech zvolala hlasitě: Lazare! Pojď ven! Mrtvý vyšel ven. Jeho ruce a nohy byly ovázány obvazy a jeho obličej byl zahalen šátkem. Rozvažte ho a nechte ho odejít domů. Mnozí lidé z města, kteří přišli k Marii a všechno prožili s nimi, uvěřili v Ježíše. Ale někteří z nich šli k farizeům a informovali je, co Ježíš učinil. Tehdy svolali velekněží s farizeji zasedání rady a říkali: Podívejte se jenom na všechny ty zázraky, které tento muž koná. Když ho takto necháte pokračovat, připojí se všichni. Římané sem přijdou a odejmou nám ještě zbytek dispoziční moci nad chrámem a lidem. Kajfáš, jeden z nich, který byl v onom roce veleknězem, řekl: Nechápete nic. Nevidíte, že je pro vás lepší, když necháme zemřít jednoho člověka, místo aby byl zničen celý národ? To ale neřekl sám od sebe, nýbrž jako velekněz toho roku mluvil z prorockého vnuknutí. A tak předpověděl, že Ježíš zemře za židovský národ a nejen za tento národ, nýbrž aby shromáždil všechny Boží děti, které žijí rozptýlené ve světě. Od toho dne byli vůdčí muži pevně odhodláni Ježíše zabít. Proto se už neukazoval na veřejnosti, nýbrž odešel odtud pryč do krajiny na okraji pouště do jedné osady jménem Efraim. Tam zůstal se svými učedníky. Bylo to krátce před židovským svátkem Pesach a mnozí obyvatelé z celé země šli do Jeruzaléma. Chtěli se před svátkem očišťovat podle předepsaných pravidel. Všude hledali Ježíše a když stáli pospolu v chrámu, ptali se navzájem: Co myslíte, na svátek určitě přijde? Velekněží a farizejové ale nařídili, že každý, kdo bude znát jeho místo pobytu, má to nahlásit, neboť ho chtěli zatknout. 6 dní před svátkem Pesach přišel Ježíš opět do Betánie, do místa, kde bydlel Lazar, jehož vzkřísil z mrtvých. Sourozenci připravili na Ježíšovu počest slavnostní jídlo. Marta nosila na stůl, zatímco Lazar s Ježíšem a ostatními seděli u stolu. Maria ale vzala čistý drahocenný olej z nardu
a nalila ho Ježíši na nohy. Osušila je svými vlasy. Celý dům voněl olejem. Jidáš Iškariotský, jeden z učedníků, který Ježíše později zradil, řekl: proč neprodat tento olej za 300 stříbrných a peníze rozdělit chudým? Neřekl to proto, že chtěl peníze pro chudé, nýbrž proto, že byl zloděj. Spravoval společnou pokladnu a bral si z ní pro vlastní potřebu. Nech jí být. Chce to uchovat na můj pohřeb. Chudí tu budou vždy. Ale mě už nebudete mít. Velké množství lidí v Jeruzalémě mezitím slyšelo, že je Ježíš v Betánii a šli tam. Nepřicházeli jen kvůli němu, nýbrž také proto, že chtěli vidět Lazara, kterého Ježíš vzkřísil z mrtvých. Tehdy se velekněží rozhodli, že zabijí také Lazara, neboť kvůli němu tam přicházelo mnoho Židů a uvěřili v Ježíše.